Čau lidi, já jsem Koji. Já jsem Babička. A my vás vítáme u nového videa. A dneska to bude sluchátková challenge. Takže oba dva jsme si připravili 5 otázek, na který se toho druhého budeme ptát. Ten druhý bude mít na sobě sluchátka, bude tam puštěnou nějakou písničku a bude na tu otázku muset odpovědět. Takže jdeme na to. Chňap, chňap, chňapy, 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 chňap. Chňap, chňap, chňapy, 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 chňap. Co máš napsáno na triku? Přelož mi to. Co mám napsaný na tričku? To nasere! Proč k nám jezdíš? Tak aby jsme mohli natáčet, ne? Co nejradši jíš? Ještě jednou! Co nejradši jíš? Tak nejradši natáčím, nebo? Co máš rád k jídlu? Co mám nejraději k jídlu? Tak nejraději k jídlu mám asi špagety. Proč máš ty sluchátka? No sluchátka mám, protože si opustím hudbu, abych tě neslyšel a mohl ti odezírat ze rtu. Máš už holku? Ještě jednou. Máš už holku? Máš? Ještě jednou. Máš už holku? Holku nemám. Holku nemám. Slyšíš mě? Teď jo, předtím ne! Dobře. Jsem adoptovaný. Nejseš adoptovaný. Jakého youtubera máš nejraději? Mám nejraději, ale to druhý slovo jsem neslyšel. Jakého youtubera máš? YouTube. Jakého youtubera máš nejraději? To druhý slovo nerozumím. YouTubera. YouTubena. YouTubera. R. R. YouTubera. Jo. A kde je to YouTuber? Ten, co natáčí na YouTube. Třeba mi dva natáčí na YouTube. No tak to jsi ty. Máš ráda naše fanoušky? Ještě jednou. Máš ráda? Máš ráda naše fanoušky? Fanoušky? Ne, ne, nerozumíš? Nerozumím. Dobře, tak ještě jednou. Máš ráda naše fanoušky? Mám ráda naše fanoušky, moc. Líbí se ti? Ti. Moje triko? Moc se mi líbí tvoje triko, hlavně, že to neumím přeložit, takže mě to nevadí, co tam máš napsaný. Chodíš do Kauflandu? Do Kauflandu posílám hlavně dědu. Já nerada chodím nakupovat. Takže my vám děkujeme, že jste se koukli na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište nám dolů do komentářů, co se vám na tomhle videu nelíbilo a co máme zlepšit na naší tvorbě. Pokud ještě u nás nemáte odběr, tak nám ho určitě dejte a čau! Čau!